Tak přeji dobrý den a já vás opět vítám u dalšího svého návodu nebo pokračování spíše tady toho Zetoru 5211 se širokýma nápravama. Tak říkal jsem, že dneska se pustíme do světel. Tak, takže světla mají dvě části. Já jsem to už naznačil minule. První část jsou tady ty žlutý a modrý čáry, což jsou ty Paprsky vlastní, to znamená to, co vám v té hře osvětluje okolí a případně slnici. No a druhá část je vlastní efekt svícení, to znamená, aby bylo vidět, že jsou rozsvícená ta světla. Takže my tady už, když převádíte ten mod, tak z valné většiny, pokud to není mod z nějakých Farming Simulatorů 13, tak už tam ty paprsky máte. Pokud je nemáte, můžete je samozřejmě skopírovat tady z nějakého stroje ze hry. Takže to kopírování já vám ukazovat nebudu. To je prostě jenom stejným způsobem, jako jsem minule ukazoval, že si prostě najdete ta světla, která, která chcete a dáte si prostě file export selection a pak to naimportujete, umístíte tady v tom traktoru. Já teda vám jenom teď spíš ukážu, jak to zapsat a případně upravit parametry těch světel, protože kam tady už je máme, čímž máme tu práci trošku ulehčenou. Tak. Takže první, co se týká světel, to myslím, že už jsem říkal během toho vlastního převodu. Je tady odstavec States, který vám v podstatě jenom ukazuje stavy těch světel. Jo? Tady máme tři stavy 001012. To znamená, nula jako jsou normální světla. Druhý stav je, že vám svítí světla označený 0 a 1. A třetí stav, že vám svítí všechny tři vlastně. Tak, nebo takhle. Ono to není tak úplně vlastně. Nesvítí všechny. Jo, jo, říkám to správně, říkám to správně, to jsou ty stavy, když mačkáte klávesu L na světla, ale samozřejmě pak má 5 a 6 numerický klávesnici si ty e, samostatní stavy jedničku a 2 můžete vyvolat extra. Tak, máme tady odstavec, těmi paprsky se zabývá odstavec Real Lights. Potom bude mít ještě další, který tady nemáme, ale to se týká těch efektů. Takže Real Lights a máme to ještě rozděleno na Low a High. Low a High je podle nastavení grafiky ve Farming Simulatoru. Jo, tam máte přímo, přímo, myslím, že nastavení těch světel. Takže tím se to řídí podle toho, jestli máte zapnuté právě to vylepšení světa nebo ne. Tak buď se to odkazuje na low nebo na high. Takže low většinou u toho low. Uh, máte jenom jedne, jeden ten paprsek pro oba světlomety. Jo? Jeden tady pro tenhle, taj, jeden tady pro tenhle. Jo? Já samozřejmě nevím, jestli to tak je i v tomto případě. Každopádně já to tak udělám. Je to z toho důvodu, protože to lou samozřejmě je na slabší počítači, tak aby zbytečně to ten hardware nevytěžovalo, tak prostě to je uděláno takto. Tak. Takže. Uh... My tady máme, že vlastně typ 0 a pak je tady ještě typ 3, který popravdě řečeno přesně nevím k čemu slouží. Já ho osobně nepoužívám, ale asi to nějaký smysl má, jinak by nám to sem páni autoři nedávali. Já to tam nedávám, prostě vystačím s těma 0, 1, 2, ale je to čistě na vás. Tak, 2, 0, 1, 2, 0, 2 jsem říkal, takže se podíváme, co je 2, 0, 1, je, ano, to je právě ten jeden paprsek a vždycky tady máte samozřejmě kromě těch klasických parametrů umístění, sklon, otočení, tak tady máte v tom parametru light, máte další věci. Jednak je to typ toho světla. Jo? Spot je to, co máme teď, to znamená ten vlastní paprsek, který jde vlastně ve směru té, proti té modré šipce. Pak je tam bodový světlo point a directional. Directional je vlastně to, co sem dáváme jako pomocné. Jo. To je tohle, že to prostě svítí v určitém směru, ale ne, nemá to ohratničení toho paprsku, ale prostě to svítí. No a. Ten třetí typ, ten point, to použijeme třeba na osvětlení přístrojů na palubní testce, protože to svítí vlastně e, jako v kulovité sféře, jo, v určitém rozsahu, kde si nastavíte právě to, omezíte tady tím range. Jo, ale teď teda se teda zabýváme těmihle těmi světly, takže máme tady, e, jasně, low a high beam, Tady je to právě uděláno takhle. Jo? Já tam vlastně to dvojitý nedávám. Ono je to asi uděláno z toho důvodu, aby to dopředu svítilo víc. Proto jsou tam jako dvoje. Ale já to ani nepotřebuju, takže já si to upravím tak, aby prostě tam byly jenom jedny. Ty druhý já tam vůbec nepotřebuju. Tak, jo. Rozdíl je, tady se podíváte, tady, tady ten rozsah, tady je 20 metrů, tady u toho H je 30 metrů. Pak je tam ještě barva. To je 0.85, 0.85, je výchozí nastavení, ale je to taková hodně bílá barva. Já ty světla většinou trošičku víc barvím do žluta. Přece jen u těch starších strojů, co já dělám, to málo kdy svítí bíle, Ale pro tuto chvíli to nechám být, jo? nechám to na tu bílou, změnit se to dá vždycky. Pak tady máme položku cone angle, což je vlastně ten úhel, ve kterém to světlo svítí. No a drop-off je vlastně jak to česky říct, no vlastně rozptyl toho světla, by se dalo říct. Jo, nebo jako přechod z toho světla do tmy. No. Tak. Takže uh... Já jsem teda říkal, že si vystačím jenom s jednou tou položkou pro, pro, každá ta světla. To znamená, já tady tyhle ty front light low, tak to schovám, nebudem to používat. A použijem pro, ty, pro ta přední světla low jenom tady ten 2.0.2 not. Takže tady tenhle ten dám do hajíčka, tady excluded light type 3 taky vymažu. Tak, e pro pracovní světla tam samozřejmě nic nemám, takže já je tam udělám. Sice by to tam být nemuselo, ale udělám to tam. Prostě tady máme ty work lights přední, což je tohleto. A já to prostě skopíruju, vložím si to sem. Mohl bych to samozřejmě nechat tady, ale já tady mám zbytečně tady tenhle... Aha, moment, tady je, proč je turn light. Tak teď jsem teda trošičku mimo, proč je tady tohleto světlo v koroně. To jsou teda uh, věci, turn light left. Tur, aha, to jsem musel, to, to se vůbec nevím, jak se to dostal sem, takže já to odsud výjmu. Uh, Ctrl X, ale, Ctrl X a sem půjdeš. Nevím vůbec, proč byl, proč byl tam, jo, jako nechápu to. Dobře, nic. Zpátky k tomu, co děláme. Pracovní světla jsem teda tady skopíroval. V tom je ještě to druhý. To já tam nepotřebuju, mě stačí jedno. No a x souřadnici dám na nulu, protože chci, aby to bylo ve prostřed, Jo? Teď mám ve stejném sklonu světla. Můžu tam zvětšit ten úhel. Protože mám jenom jako jeden, tak můžu tady z toho úhlu dát z místo 90 třeba 120 stupňů. Tak uložíme změny, no a musím tam tohleto světlo zapsat, A tady mám to koruna, mohl jsem to dát místo toho, ale to už je jedno. Já musím tam zapsat tohleto světlo, takže já si tady skopíruji to node, Dám to teda tady, protože chci, aby to byla jako jednička, jo, nula, mám to jednička, ta normální potkácí světla, jedničku přední, pracovní, dvojku zadní, pracovní. Jo? Ani nevím, jestli tady zadní, pracovní jsou, ale to uvidíme. A dáme tam tenhleto číslo toho nodu. Tak, uložit změny. A teď se teda podívám dozadu. No, ha, on tady totiž světlomet není, jo, zadní tady není světlo. Ale my si ho tam přidáme, co by to bylo za traktor, aby pro boha neměl světlo dozadu. Jo. Takže já teď na chviličku odbočím a přidáme si tam to světlo, což vlastně přejdeme jakoby do té druhé části, ale zatím to nebudu zapisovat, zatím si ten světlomet prostě tam jenom umístím. Jo. To znamená, já si tady najdu normálně Farming Simulator, a tam si najdeme v tom adresáři data, máme shared, assets a lights. Teď tady jsou dva odstace, tam dva, dva, adresáře, Hela, Světla a nebo Lizard, takže já se podívám do těch Lizard a tady máte vždycky obrázek, kde jsou všechna ta Světla, která v té hře jsou a která můžete použít. Samozřejmě nějaká další, další Světlomety se dají stáhnout z Modabu nebo různě z internetu, jo. Ale já si většinou vystačím s tím letím. Používám pak z toho ta sklíčka i na, na právě efekty svícení těch světel na traktory. Takže my si tam přidáme normálně nějaký klasický pracovní světlo kulatý, což je tady tenhle tohleto kulatý, naklápěcí. Jenom si ho teda trošku musím najít ten název. Kde se ješ potůrko? Tady, Working Light Circle 02. Takže najdem si ho tady, Working Light Circle 02. Otevřu ho. A dám si ho exportovat do Export Selection a právě do toho adresáře s tím svým traktorem. Takže já si tam napíšu Prac, jako třeba, že je to pracovní světlomet. Tak, a dám si ho tady, dám file import Prac. A tady ho hodím teda do světel, do pracovních světel, pracovní světla zadní. Tak. No a teď ho musím umístit, umístit na tam, kam bych ho chtěl dát. Takže já bych ho chtěl třeba fláchnout sem, takhle, aby mi svítilo dolů na tady vlastně na ten zadek. Jo. Takže na ta zadní ramena a prostor kolem Tak, musím to otočit o 180 stupňů na ose Y a o 90 stupňů dolů. Teď nevím, která je to osa, jasně, takže tady dáme prozatím minus 90, ale budu to muset samozřejmě upravit. Tak, já si ho takhle uh, po posunu, aby bylo zhruba, zhruba na tom místě, kde, kde já ho chci. Tak. Tak. Takhle si to dám, aby, aby se to dotýkalo tou horní hranou to a tady to otočím teď, aby mi to plně jako kopírovalo ten náklon, tak. Tak on ten náklon, koukám, nějak moc celkej není, je to 99 stupňů, teda dejme tomu. Tak a teď, protože by mi to svítilo rovně dolů, což já nepotřebuju, já tak to nakloníme ještě trošku, trošku víc dozadu. To znamená, já si to tady rozkliknu. Tady máme ten rotation arm a s tím, když budu otáčet, tak vidíte, že ten držáček mi tam zůstane a No to, takže to otočíme o nějakých 15, 15 stupňů, na, ale na, na, na minus 15 stupňů, tak to bude svítit kam, někam sem, ale možná by to chtělo ještě trošku víc, ale ne moc, takže já nevím. Tak minus 25, to bude svítit, tak asi jo, ale Když tak se to dá změnit, uvidíme, jak to bude vypadat ve hře. Tak, no a teď já co udělám? Vezmu si ten paprsek odsuť tenhle ten worklight skopíruju a vložím si ho do tady do toho uh, rotation arm. Vynuluju mu souřadnice, čímž ho dostanu tady i ty rotace, tak 0 a na y 180 stupňů, no a teď si ho teda šoupnu zhruba do středu, pardon, do středu toho světlometu, tak trošku dolů, tak a teď jsem si to natočil nechtěně, to je bohužel trošku vždycky problém, když člověk omylem chmátne na něco jiného, než, než by chtěl. Jo, teď jsem si to šoupnul moc dolů, jasně. Ano, někdy je to trošku složitý to dostat ten to přesně kam chcete, ale vždycky se to nějak dá. Tak. úhel uh, no, a úhel 120 stupňů je v tomto případě možná zbytečně moc, ale nechám to tam být. Myslím tady tenhle ten úhel toho světla. Nechám to tam být, no a každopádně tohle, proto jsme to dělali, aby jsme získali tady tenhle ten index, který zapíšeme sem. Takže já si zase skopíruji tady položku node, vložím ji tady do light types 2. No a odsud si skopírem teda tohleto číslo indexu a hodíme to sem, hele. Tak, pardon, teď jsem se přesunul jinam, než jsem chtěl. Tak, light types 3 můžem vymazat, to nepoužívám. Tak, takže tím máme ta low světla. No a to samý uděláme u těch high světel. Jo. Takže 203, 221. Jo. Hmm. Takže 203 je tohleto a to je těch 25, 35. Tak já si tam dám ty víc svítící, tyhle ty zase schovám, protože já... Prostě ty dvě sedla tam nepotřebuju. Kdyby to zda svítilo málo, vždycky se to dá se zapso, zapnout a dopsat. Takže 204 mě zajímá, abych teda měl 204, které jsou tady, teda nevím proč na dvoj, typu 2, ale je potřebuji tady, aby byly na typu 0. Tak, 221. Co je 221? To jsou zadní pracovní. Co? No, ne, to nejsou zadní pracovní, to jsou zadní světla, jasně. Jsou zadní světla, měly by mít červenou barvu, ano, červená 0,5 a 0,0, jasně, to je v pořádku. Takže asi akorát šoupnu o trošku víc, aby to bylo teda zhruba tam, kde jsou ta světla, skutečně, dobrý, super. Sklonění to trošku aspoň dozadu je, tak já tam dám trošku více a tam dám o 15 stupňů. Ne, že by na tom nějak moc zle záleželo, ale tak. Takže tohleto 221 má být teda taky na nule, protože jsou to světla, která mají svítit. No, takže ano, to tam může být. Tady ty excluded light types by mělo znamenat, že. Uh, že to nesvítí současně s těmito typy, jo, ale. Což je trošku divný, protože ono by to samozřejmě mělo svítit, i když jsou zapnutý ty pracovní světlomety. No, nechám to, to vymažovat. Tak, 2, 1, 1, 1, Co je 2, 1, 1, 1? To jsou přední pracovní světla, jasně. Takže to, je, to má být na typu 1, takže light Types 1 to chceme. A 204 ne, na, dv, na typu 2 chceme, aby bylo to stejné, co jsme dali sem. Takže já to dám sem. To je ten zadní pracovní světlo, co jsem si tam přidal. Tak, light 3 vymažu, no a pak tady máme ještě blinkry brake light a můžete tam mít, pokud ten stroj nebo to auto nebo traktor má i covací světla, tak by tam bylo ještě reverse light, což je zpáteční světlomet. No, takže tady nemám žádný souvací světla, takže jenom uděláme ty blinkry. A ty máme tady, hele, teda turn lights, takže přední máme tady. No. Takže to je, mohl bych to dát trošku víc to, mohl bych to sklonit zase o nějakých těch 15 stupňů dolů, tak. Takže, tohle to jsou, jed, jeden levej blinker. A no, to tam je, no jasně, a tohle bude ten zadní, takže ta, to jenom zkontrolujem, to ani nemusím. Jo, já si to akorát šoupnu, aby to bylo teda tady. No a to samý musíme udělat s těma pravými, má. Takže tohle to je 2, 231, 2312 2, bude ten druhý. Tak já to zase jenom šoupnu, aby to bylo aspoň zhruba u toho blinkeru. A otočím to těch 15, jo, tady je 180, tak já nevím, 165 nebo na druhou stranu je to správně, tak, takže 2, 3, 1, 1 a ten zadní zase je moc, a kuš, šoupnout jsem to chtěl, ne, otočit, tak, a trošku ven, protože je to ve světle, tak, a 2, 3, 1, 2, zkontrolujem ještě, jestli je to oranžová barva, Takhle, ty hodnoty jsou samozřejmě RGB, pokud si chcete být jistí, jak ta barva vypadá, stačí, když si vemu jakýkoliv program pro kreslení, což je třeba tady ten PaintNet, nebo ten každý nemáte, takže já tam napíšu malování. Tady si dám teda míchání barev, jo, a pravit barvy. A teď tam máme hodnoty v v podstatě v rozsahu 0 až 1. Jo? Tady máme hodnoty od 0 do 255. Ale není nic jednoduššího, než si to spočítat. Že jo? Vezmu kalkulačku, podívám se na ty, na ty hodnoty. Proč tohle to říkám, kdybyste si chtěli namíchat vlastní barvu toho světla? Jo? Tak, tady máme červenou, máme 0,31. Takže já mám 255 eh, krát tečka 31. Jo, ale máme teda první číslo je 79, takže tady je hodně 79. Tak druhá hodnota je 0,14 a modrá tam není. Takže dáme zase 255 krátečka 14 je nějakých 36 zaokrouhleně. Takže tady bude 36 a tady bude 0. No, takže je to barva, ano, ona tu je oranžová, ale taková hodně tmavá, že tady už to vypadá skoro do hněda, ale je to, je to v škále oranžový, jak vidíte. Jo. Tak, to je jenom, abyste teda věděli, že a opačným postupem, když si teda tady namixu nějakou barvu, jo, kdybych tam chtěl udělat, já nevím, světle zelený, Světlo, tak prostě si tady tyhle ty hodnoty zase poč, spočítám, 255 děleno 39, číslo tam zapíšu a 255 děleno 259 a tak ta, dál. Tak, takže to je tahle ta odbočka. Hmm. Z kontrolu teda jenom ta světla 2311 1, 1, 2 to je v pořádku a brzdová světla budou stejná jako ty zadní to znamená 221 a to tu máme tak 221 takže to můžeme uložit a tím máme hotovou tu jednodušší část což jsou ty paprsky a teď teda přejdeme k té složitější části což jsou ty vlastní světlomety jo, takže Musím si jednak skopírovat ten vlastní zápis. To znamená, já si tady přejdu zpátky do toho vzorového Fenta, nebo to je jedno, prostě do nějakého traktoru, který máte, který vám slouží jako vzor. A otevřu si ten XML soubor, najdu si světla a musíme skopírovat z toho ten, zápis. Jo? Takže tady od toho default lights, to jsou jako ty standardní světla, break lights potřebujeme, turn lights a případně ještě tady máte turn, uh, beacon lights a já to můžu vzít i tady s tím sounds což jsou zvuky, že jo, Nějaký od tady přepínače, zapnutí, anebo spínače světla. Nikdy jsem je neslyšel, ale asi je to spíš kvůli tomu, že jsem nahluchlej. Tady to dashboards, to jsou kontrolky. Kontrolky si to vám ukazovat nebudu, protože k tomu je bohužel potřeba ty kontrolky, aby měly textury u dim a to je věc, kterou já ani neznám, ani jsem popravdě se tím nezabýval, i když uh, Natočil na to návod Lorex, takže se to dá najít na internetu, ten tam ukazuje, jak se dělají údin textury, ale co se týká těchto kontrolek světel, nikdy jsem to pořádně neskoumal. Dá se to ošídit tím, že tam naskládáte na sebe hromadě dů těch těchto těch vlastně efektů svícení, malinký kroužek, třeba zelený na kontrolku že? a fláknete jich tam na sebe hodně, takže ono to pak svítí jasně a máte z toho by zelenou kontrolku světel, například. Tak. Takže já skopíruju tohle mimo toho dashboard. Maják ani nevím, jestli tam bude mít, ale uvidíme. Když tak si ho tam přidáme, aby, aby prostě jsme si ukázali, co se týká těch světel pravdu pokud možno vše, tak. Takže default lights budou ta klasická světla, brake lights jsou brzdovky, turn lights jsou blinkery a weekend lights jsou majáky. Já si uložím tady změny, e, opět se přepnu zpátky do těch světlometů ve hře, protože, a pardon, protože je budeme potřebovat exportovat tam odsuť, takže to je Šert, Asset slides. Lizard. Tak, tady mám ten obrázek. A já teď potřebuju na ta přední kolo ta světla nějakou, nějakou, eh, jak to říct, sklo, nějaký, který mi bude tvořit ten efekt. Takže já tady beru, tady to front light oval 02. S tím jsem si tak nějak už vyzkoušel, že se jenom to sklíčko z toho vemu. Jo? Takže já si tady otevřu to Front Light Oval 02 a to kulatý světlo jsem si vyzkoušel, že s tím to docela dobře jde. Přiblížím si to, protože se na to chci podívat. Nechci to kopírovat celý, exportovat. Jde mě opravdu jenom tady o to sklíčko, jo? což je jenom to Glass Static. Pak tam samozřejmě máte tady ten blinker jen párce vlastně nějaký ten reflektor, ale to já nepotřebuji. Mně stačí jenom to sklíčko, protože to je to, co svítí. Jo? Takže já tohleto dám file export selection, dám si tam třeba prsv, jakože je to přední světlo a tohle můžu zavřít. Naimportuju si to teda do toho svýho zetora, file import prsv, tady je tak to si týlko si vímem, vložíme si ho teda tady někam. To už je čistě na vás, kam si ho dáte. Jo? Já si ho hodím tady od ty default lights, ale jako je to, říkám, je to čistě na vás. Tak. No a teď už to musíme jenom upravit. To znamená, já si to šoupnu tady k tomu světlometu no a pomocí pomocí těch klasických nástrojů, co tu máme, to znamená posouvání měřítko konákon. to pokud možno udělám, aby to bylo, překrývalo ten původní světlomet. Nesmí to být za ním, jo? když chcete, aby to svítilo, musí to být před tím, nesmí to být za tím. Tak, takže tady to trošku nakloním, tak. No, takže to jsou nějaký dva stupně náklon, no, možná 2, ne, je to dva stupně a naopak asi trošku, a kouš, teď jsem si to uh, rozklikl, teda, tak. Jo, musí to být takhle povysunuté ven, protože jinak uh, to nebude svítit, když to bude překrytý, tak. No, a samozřejmě můžete ještě dosá, docílit tím měřítkem. Teď mě to ku podivu docela pasuje, jako tady ta velikost, ale ten nákon asi bych chtěl trošičku ještě jíst, Ne, tak naopak mín jeden a půl. po jeden, no, je, no, možná i ten jeden. Tak. Tak. Jo, a tady, když se změním to měřítko Z, tak e, vlastně si to můžu udělat víc a anebo naopak víc vypouklý. Jo. Mě to teď pasovalo docela tady na tu jedničku, tak to měřit, mě, měnit nebudu. No. I když mohl bych trošku to dát víc, takže já tam dám 1,2 třeba. No, prostě problém je v tom, že nikdy to nebudete mít přesně stejný tvar, jako byl ten původní světlomet. Tak, takže já to nechám takhle. A teď ještě vám ukážu jednu věc, která se týká textur. Právě těch UDIM textur. Tohle to má vlastně UDIM textury, ty světlomety. Ale vy si můžete, tady ve vlastnosti toho shaderu, si můžete měnit, jednak je tady teda typ toho světlometu, tam většinou mýváte to static light, ale tady si můžete měnit v tom color mat 0, si můžete měnit ne bohužel barvu, jakou to svítí, to je nesmysl, nebo tak, ono to není kolormat 0. Tam máte prostě určité materiály, které jsou tam použité. Jo? Každý má ty, ty první tři čísla, jsou barvu. Barva to znamená, tady jedna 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 je bílá, jo? takže já vím, že to se vztahuje k tomu světlu, ale protože jiný světlomety mají, že oranžovou nebo červenou, tak tam jsou i ty další materiály. Ale co je důležité, co teď říkáme, je, že ty UDN textury, tady to poslední číslo je typ materiálu. Ty materiálu najdete si to na internetu, když si tam zadáte jako vzorník UDIM, nebo takhle UDIM, materiál, obrázky. A tady, jo, tady třeba tohle, ten obrázek, když si vezmu, až se mi teda milostivě otevře, jestli se mi otevře vůbec. No, neotevře. Zobrazit obrázek je tady někde. Otevřít od obr obrázek v novém panelu bych potřeboval. Tady tak. Tak, tady máme ten vlastní obrázek. A teď, když se podíváte, tak vždycky je tady nějaký to čističko toho materiálu právě které vám říká právě, co to je za materiál. Jo? Takže my tam teď třeba máme dvojku. Jo? což je chrom v podstatě, když to tak řeknu. No, dvojka je, to je, no, to je divný, to není chrom, kecám, to, omlouvám se, to špatně vysvětluju. Ale vlastně změnou toho čísla dosílíte změny vlastnosti toho materiálu. Jo? Vidíte, že kdybych tam dal třeba 34, tak tady budou mít z toho by jako plastik. Jo? Takže pokud se někomu z vás nelíbí, že, že, tam, že ten je ten světlomet jako moc lesklý, že není zašlej, tak si to můžete prostě úpravou toho čísla si to můžete změnit. Jo? Proto to ukazuju, že no tady to jako moc ani vidět není, ale dobře, když já to tady přepíšu na, třeba na čtyřku, tak vidíte, že jako by to lesklý, co tam bylo, mi zmizlo. Asi to teď vrátím zpátky, protože to by bylo zase moc informací najednou. No a každopádně to je jenom jedno světlo a potřebuju tam samozřejmě dostat i to druhý Takže co udělám? Skopíruju ho. Mohl bych ho dát pod to, ale je to zbytečný. Proč tam budu psát dva zápisy, když chci, aby to svítilo najednou? Takže já si to vložím do toho a jenom tady vymažu ty posuny. Jo, čímž ho teda dostanu do stejného místa a i ten měřítko nechám na jedničku. No a teďko jenom ho posunu doleva na to správné místo. Tak. Tak, akorát teda koukám, že ono to není úplně stejné, takže já musím trošku tak ven. No a tím máme teda přední, přední světla. Ale to samozřejmě není všechno. Ještě musíme pokračovat i dále. Takže já tohle to skopíruju celé. A vložím si to do předních pracovních světel. No a posunem to tady na tenhle ten světlomet nahoře na té kabině, protože tam potřebujeme právě přidat efekt svícení pracovních světlometů předních. Tak, tady už to bude muset zmenšovat, protože vidíte, že je to větší, než, než já potřebuju. To znamená, tady dáme, tohle zase vrátím na jedničku, a tady teda dáme, ne, to dám tam 0,75 třeba. Jo, chci to zkoušet, samozřejmě, nic se nepovede nikdy na jednou. Docela koukám, jsem se docela trefil, což se teda divím, ale může být. Tak, teď akorát teda to nemusí být takhle vypouklý, jak tak koukám, protože to bohatě stačí. No, ono by stačilo ještě mí, takže já tam dám 0,25 třeba. To už je, to už je, a já jsem tam dal, pardon, já jsem tam dal 0,05 a ne 0,25, což jsem chtěl. Tak, to máme teda jeden, no a druhý šoupneme zase vedle. Tak, tím překryjem tady to druhý setílko. Tak, no a tím máme teda přední pracovní. Samozřejmě já tu teď dělám v rychlosti, jo, můžete se s tím pak vyhrát, aby vám to pasovalo naprosto, přesně. No, a si teda uložím změny. Tak, zadní pracovní dělat nemusíme, protože tím, že jsme sem flákli celý ten světlomet, tak už ho tam máme připravený. I s tím efektem svícení. No a zbývají nám tady zadní světla a tady ty přední tyhle ty obrysový, nebo jak to říct. Takže na to je samozřejmě použí nejlepší použít nějaký ten uh, vzor tady z té hry. Bohužel, tam už to upravování někdy bývá docela dost. Na ty přední já můžu použít tady tohle jo. Front light red stangle 02, protože toto tak víceméně odpovídá. I když tady máme větší oranžovou, menší bílou část, ale to se dá, to se dá upravit. Takže je front pardon, 10 front light, uh, Rick, Rick stangle 02. Tak. Teď, ono, let's, kdy tam máte v těch světlometrech levou i pravou variantu. Jo? já vám to vysvětluji takhle, že se tím vkládáním do hry. Ono se to dá udělat ještě jiným způsobem, jenomže tam uděláte odkaz na XML soubor a v tom modu uděláte pouze not, na který vlastně se ten světlomet plácne. A tam se pak právě vybírá, jestli ta levá nebo pravá varianta. jenže tohle je trošku složitější na to, že to přesně napasovat. Jo? Je to víc zkoušení, proto já to cpu takhle přímo do toho modelu. Tak, takže mě stačí jenom jedno, nepotřebuju oba dva, jo? jenom jeden z nich. Nemusím ani všechno, stačí mi zase jenom světýlka, jenom ty sklíčka. To znamená tady glass a druhý glass. Export selection, tak tam napíšeme co pos, jako pozíčky, to je úplně jedno, jak si to pojmenuju, tohle zase zavřu. Neukládat změny. Tady si to neimportuju. A teď, protože některé ty parametry chci měnit společně, tak abych to nemusel v oboje, tak já si to dám do společné transform grupy. Takže si vytvořím transform group. Tady teda výjmu, vložím si to do toho. A teď tu transform group si teda dám někam, no třeba já nevím, to je úplně jedno, kam to dám. E, to dám asi do těch světel zase. E, ne, pardon, chtěl jsem to dát tady do default lights. Tak. Důležitý není, kam to dáte, důležitý je, abyste to pak našli. To je to, je to co je podstatné. Tak. E, pardon, teď jsem to zase ztratil, tak, takže tady, tady, tak, musím to otočit takhle od 90 stupňů a posunem to sem. Jo, tady vám aspoň můžu ukázat tu změnu materiálu, protože tady na těchto těch to bude vidět lépe, co to udělá, když změním tu typ toho materiálu vlastně. Samozřejmě, prosím vás, najdou se zastánci jako, nebo lidé, kteří vám budou říkat, že to je jako blbost, že jste tam dali materiál dřevo a že to tam nepatří a podobně. Kašlete na ně, jo? udělejte si to k obrazu svému. Jo? je, já chápu, že ano, autoři tam udělali nějaké materiály, každý prostě má nějaké vlastnosti podle něčeho, ale Říkám, důležitý je ne, abyste to udělali tak, jak to má správně být, jak to musí být, ale jak, jak se to líbí vám. To je podstatné, jo. Tak. Takže. Tady. No, a teď nastává to, že já to potřebuji ale tak, že každý to světlo bude jinak. Jo? Takže já to souknu asi tak, aby úplně překl tady tu pozičku. Tak. Podívám se, kde mám ten dělící. No, mám ho. Chtělo by to ještě trošku mí, takže uděláme. Tady najdu teda tuhle tu část a trošku ji stáhnu jo, v tom x e rozměru. Takže já tam dám 0,9 třeba. To už bude asi, asi moc málo, co? Nevypadá to, vypadá to, že to, že to docela sedne, takové, takže tak. E, ne, to jsem udělal špatně, já teď ten posun vrátím, abych měl na tu nulu a musím šoupnout s tím letím celým, jo, abych pak nemusel štelovat i to druhý světílko. Tak, mám to. Jo. a možná by to chtělo udělat méně hlubší, takže scale y dáme 0,9. Ještě mín to chce 0,8. To by bude možná zase málo. Nebude. Tak a... Dobrý, ale nemusí to být stoprocentně, jenom vám to ukazuju. Tak a teď si dám tady to světlo, no, teda ten sklíčko blinkru a to vytáhnu, aby bylo, aby bylo přesto až ven, tak. Tak, dobrý, takže to máme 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 levou pozičku, teď to teda celý tohle to skopíruju, dám si to pod to těch default lights ještě jednou a chceme to na druhou stranu, takže já tady změním u toho x akorát minus a musíme to otočit o 180 stupňů, tak. takže tady aby bylo těch minus 180, no a teď to jenom dopasujeme na správné místo máme to, to víte rád, co se týká těch předních světel. Ještě, ještě nás čekají zadní. Tam to je trošičku asi horší, protože někdy ty světla samozřejmě neodpovídají vůbec tomu, co byste tam chtěli vytvořit. Jo? Tak jo, a já jsem říkal, že vám ukážu ty materiály, protože tady u toho oranžového blinkru to bude krásně vidět. Jo? Teď tam máme jako lesklý sklíčko, není to tak dobře vidět, protože je tam to špinění. a teď tu texturu špinění nechci z toho dávat pryč. Ale každopádně, tady mám to, a když se podívám do, těch, do toho custom shaderu, to material editing, tak já si najdu tu oranžovou, což je tady tohleto, 1.025.0. A tady, když změním to na, třeba na nulu, tak vidíte, že to ztratilo jako lesk. Akorát je to teď zase takový moc jasný. Jo? Takže kdybych já chtěl jakoby Uh, aby byl ten blinker jako starý a neleskl se, jako ten past už, uh, jak to říct, steřelej, nebo tak nějak, tak já ještě bych to chtěl stmavit. To znamená, co udělám, tady ty barvy dám třeba na půlku, takže tam dám 0,5 a místo 0,25 dám 0,12. Pokud by se vám to nelíbilo, můžete to dát klidně na čtvrtinu. Jo, takže tímhle způsobem se to dá upravit. Jak říkám, ano, ten materiál 0 byl nějaký, já nevím, co to teď bylo za materiál, jo, ale pokud se to někomu nelíbí, teď se si to může udělat podle svýho. Může si tam klidně dát přesně ten materiál, který tam má být. Já jenom říkám, jak si to můžete udělat, ale nenutím vás. Tak. Dobrý, takže to máme tohle, já to uložím a jdem na ty zadní světla, no a pak to musíme zapsat ještě, že jo. A tady máme ještě osvětlení z PZ, takže to bychom tam taky měli přidat. A tam jsem nedal ten efekt, no dobře, takže ještě... A zapomněl jsem na ty osvětlení budíku. takže ony, ty světla, jak vidíte, je to zábava na docela dlouho, to znamená, ten samostatný, jeden samostatný díl to vydá zcela jistě. Tak, zadní světla. Zadní světla jsou trošičku horší, takže já teď pro zjednodušení tam dám tohle to, protože jo, sice je to hranatý, ale dám tam tohleto. to. Můžete to třeba udělat ze dvou kousků, tady dejme tomu, z tohle by se to dalo udělat. Tady z tohle to, má sice tři díly, ale když použiju tenhle díl a tenhle díl, jo, no těch možností je mraky. Pak vám ukážu ještě jednu věc, jak ty světla dělám teď já a co si myslím, že, že je možná i lepší. Jo. A nenutím vás to dělat tak, jenom říkám, k čemu jsem já postupem času došel. Tak, kde, ten, kde to světlo? Je tady RR2 Chamber Light 04. Tak. Tak. No, tady máme jenom jedno, ale my z toho chceme zase jenom ta skla. Tady je to bohužel ještě trošku komplikovaný v tím, tím že tady tenhle ten světlomet konkrétně tady má jakýsi separátor, což je tenhle ten nesvítící proužek. Ale to mě nezajímá, mě zajímá jenom tady tyhle ty svítící části. A Jinak, jak poznáte, co z toho svítí a co nesvítí, když se zase podívám v tom materiálu a tady si najdu, uh, najdu ten custom shader, jo, tak tady, když se podíváte, máte tady variation static light, když se podívám do toho separátoru, aha, tam je taky static light, tak to nepoznáte, to se omlouvám, ale když se podívám tady na ten vlastní světlomet, tam to je zajímavý, tam by to nemělo být. Tak to nepoznáte, ale prostě je to vždycky ten glas, je ten svítící. Jo. Tak se omlouvám za to zmatení. Export selection, tady teda dáme třeba zadní, to je jedno. Pracovní název, stejně to pak zase všechno smajem. Tak. Tohle už teda doufám potřebovat, No a budu to potřebovat, protože ještě tam ten, to osvětlení zpět. Dobrý. Tak, zase naimportuju si to sem. Zadní. Tak. Opět udělám si transform group, abych to nemusel tolik upravovat. Tyhle ty dvě položky vyjmu, Ctrl X, Ctrl L Ctrl X a dáme to tady do světel. Backlights třeba. Tak a šoupnu si to opět na místečko, kam to potřebuju, a i aby to bylo točený z bezprávné směru, to znamená blinker ven. Takže takhle. 90, ale teďka 90, tak a ještě takhle. 0, tak. Dobrý, teď víte, že to je mnohem, mnohem vyšší, jo, ale to nevadí, to 100 doženem, pochopitelně. Tak. Tu mezeru, abych měl zhruba na té dělící čáře. Tak, tady někde. No, není, jak říkám, není to úplně ono, protože vidíte, že tam jsou jako vlastně ty s klíčkama a podobně, ale co se dá dělat, použijeme prostě to co je nejpodobnější, tak trošičku to potřebuju roztáhnout takhle, aby mi to překrylo celá ta světla no, radši roztáhnu víc, ať, ať toto, protože je to právě pak tady zúžení No a teď to potřebujeme splácnout v tom zetkovém směru, aby mi to, to nečnělo tolik ven. Ještě, a to jsem trošku přehnal zase. No a ještě to chce méně, takže já tam mám teď... Teďkon... 0,25, tam dáme 0,2. By mohlo být i v celku. Tak, teď nám se podíváme, jestli je to dole překrytý, je. No a teď teda musím upravit ty vlastní sklíčka, protože já to potřebuji dostat k té dělící spáře a roztáhnout v tomhletom směru. No. Jasně, to jsem. Prostě si s tím chce vyhrát trošku, jo. Omlouvám se, ale bohužel tak to. Prostě je, kdyby to šlo jednoduše, tak to může dělat každý, že jo. Ale takhle to může dělat jenom člověk, co si s tím hold chce vyhrát. Co na to má trpělivost? Tak. No a to samý uděláme pro ten blinkřík. Tak, to už se možná trošku přeje, ne, nepře, no, koukám ještě, zdaleka, ne, tak. Ještě maličko, tak. Dobrý, tak, takže to máme, ale jak říkám, není to přesně ono, takže pokud to někomu z vás vadí, můžete se uchýlit k tomu triku, co používám já že já vlastně tam už vůbec, vůbec tyhle ty sklíčka z té hry nezobrazuju. Jo. Ale ty sklíčka tam sice mám, ale dám jim jinou průhlednou texturu. Jo. To znamená, já si to sklíčko najdu. Tady v tom Material Editing vymažu tady tu Gloss a Normal texturu a tady místo toho albedo je, si udělám prostě jinou texturu materiál, který je skoro průhledný. Jo. Ono to ne, protože ten materiál má nastavený tady ty vlastnosti, že je to teda to static lights, tak to neomezí ten efekt toho svícení. Ale e, vlastně bude to jakoby průhledný a uvidíte jenom pod tím to původní světlo. To se dá právě použít v případě, kdy to tak úplně neodpovídá. Já se teď na to vykašlu, nebudu to dělat. Jenom jsem vám řekl, jak to já teda dělám. Můžete to vidět v jakýmkoliv nebo v těch pozdějších modů, co jsem dělal. Třeba v ta 815, tam to určitě bude uděláno ten 4x4. Tam určitě jsem to dělal tímhle způsobem. Takže tam se na to můžete když tak podívat. Tak a ještě musíme toho skopírovat, vložit a dát to se na druhou stranu, to znamená že se tady dá minus. Musíme to otočit od těch 180 stupňů takhle. A to nebude ono, takže 90, jo, 90 a šoupnouti trošku vlevo. To vypadá, dobře, to tu vypadá, tak. No a teď nám nezbývá, no, nezbývá, Já než to zapsat jsem chtěl říct, ale ono zbývá. Ještě tady nemám tento osvětlení z tak. Takže zase si najdu něco, co by se tam dalo plácnout. Což je normálně nějaký jenom obdelník bílej, takže to je třeba tady z toho pracovního Working Light Square 03. Tak, Working Light Square 03. Tak, tady. Zase si z toho ukradnu to sklíčko. Glass Static. Export Selection. Tady dám teda třeba OSPZ. Z. Úplně jedno, jsou to pracovní názvy. Tak, neukládat, importovat. No a tohle je jenom jeden prvek, takže tady nemusím tvořit transform transformgrupu, to znamená, že si to hodím někam, tady do default lights třeba. No a zase to musíme posunout ti na správné místo a otočit aby to bylo. Tak, potřebuju to otočit z hry, no, 80. Tak, up. A tam maďarský SPZ na tom traktoru, no a tak co se dá dělat? Banana Joe je maďar, no tak hold se nedá Teda takhle, samozřejmě mohl bych si to změnit, jo, to určitě, aha, tak to není ten správný směr. Jo, 1,25, tam dáme. Ještě víc to chce, 1,3. Ještě málo, jo, tak 1,4, jo, dobře. Tak, tak to musím musíme splácnout. Ještě. Ještě. To by tak nějak mohlo být asi. No. Ale. To je nejhorší na tom, že si člověk prostě vždycky uklikne někam jinam a ono mu to pak zmizne. Tak, dobrý, tak to máme tenhle, tuto, tu rozteč a ještě musíme tohleto, tak, a roztáhnout. Já vím, že mi to nebude překryvat celý, ale tady je mi to celku jedno, protože, a jelikož stejně na to nebude moc vidět, tak. To máme tohle a ještě tam přidáme přidám tam ten efekt svícení, jo? protože ten tam teď ten efekt, myslím to vlastní světlo. Takže já to tentokrát asi udělám jak skopíruji si to světilku zase třeba z toho pracovního světla, to je jedno. Ctrl C. Vložím si to opět někam. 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 Tak, nebudu to dávat do toho sklíčka, jo, to, to ne, ale. tam to do těch default light, a můžu si skopírovat ty souřadnice, abych to nemusel tady složitě, složitě tam napasovávat. Tak si prostě skopíruju souřadnice. A mělo by se mi to tady objevit někde. Kontrolce, kontrole, tak. Takže musím to akorát otočit takhle o těch 90 stupňů. Tak 90, tady dáme nulu A šoupnout to teda dolů. Tak. A teďkon, já to nepotřebuji, aby to bylo tak dlouhý, já potřebuji, aby mi to osvítilo jenom tu spz takže range nedám 25 metrů, range dám třeba půl metru, i to je moc, i to je zbytečný, takže já tam dám 0,25, to by mohlo stačit, jo, ten kužel bude cát sem. a teďkon to otočíme, aby mi to svítilo ještě víc k tomu, to znamená, tady ten úhel teda zkusím 100, Uh, na 1100, no, ještě, ještě, bych mohl víc, takže 120 třeba, no, to už jsem, to už jsem zase mimo mě přijde, 110, 115, ne, 105, ale to by mohlo být, jo, tady ta žlutá čára ještě vidět je. Uvidíme, jak to bude vypadat, jo, to, že je ten kužel skrz blatník, to mě nemusí zajímat, protože skrz ten to opravdu neprosvítí, jo? Uvidíme, jak to bude vypadat v té hře, když tak to můžu vždycky změnit. Já bych tam dal ještě víc, 108, ne, nechám tam těch 105, ale uvidíme, jak to dopadne, jak to pak bude vypadat. Tak a ještě, pardon, ještě zpět, ještě z, asi změním ten kužel na menší, stačí asi 90 tady úplně. No, no. No, a teď se mi to zmenšilo, takže ten odklon asi teda se zmenším. Dám tam jenom 100. Ani to ne, 95. Ale nechám to takhle, uvidíme. No, a teď to teda musíme všechno zapsat. A denbo, když já už jsem v tom vytváření světa, tak ještě uděláme tady to osvětlení těch budíčků. Jo. Ať, ať to máme všechno hezky a nemusíme se ke světlům už někdy vracet. Tak. Takže tentokrát si udělám vytvořit světlo, Create Light. Výjmu ho, vložím si opět do Default Lights v mém případě. A teď to světílko mám samozřejmě úplně někde jinde, ale to mě teď netrápí. To já si pak samozřejmě posunu, ale kuž. Tak to jsem přesně nechtěl otočit, já jsem to chtěl jenom šoupnout, ale. Tak. Ale důležité, co je, co musím udělat, je tady přejít do té light záložky a dám tady teďko na spot, protože chci, aby to bylo bodový světlo. A tady dám reset třeba 0,05, což je tady. to je 5 cm, vlastně, poloměr. To upravíme, až to dostaneme. Eh, tak pardon, ne spot, ale point. Jo, to jsem špatně ještě udělal, takže ne spot, ale point. Tak. Tak jo, teď vidíte, že tady mám tenhle ten kruh, což právě ukazuje ten dosvit. Uvidíte, já to budu muset dát kus nad to. Jo? Když bych to dal jako do toho středu, kde je ta ručička, tak vidíte, že mi to vlastně nic neosvěcuje. Jo? Já to musím dát trošku na to, můžu to trošku natočit, ono to sice asi nebude mít žádný moc efekt, ale aspoň se mi to světlo by lépe rozprostře. A teď mám teda tam čistě bílý světlo, takže já to změním, aby to bylo trošku žlutější, tak tam já tam dám 1,0,95 a tady dám 0,5 třeba. A teď by z toho mělo být takový světlo víc do žlutá, a asi maličko můžu ještě zvětšit ten poloměr, aby to jako mírně přesahovalo to, protože on to pak ten světelný kruh nikdy není úplně přesně tak, takhle. Takže to máme ten otáčku mě, nebo co to je. Teď to skopíruju, vložím to do toho, abych zase nemusel tam spát 50 různých světel do toho skriptu potom. Tak, vynuluju všechny rotace a všechno. No a šoupnu si to tady vedle k těm dalším budíčkům no, a akorát potom změním, změním ten poloměr, tak. Tak, takže tady dáme, ne 0, to a třeba 0,3, je to tak. Že by to nějak moc bylo vidět, jak to svítí, to ne, no, ale dejme tomu. Tak. No a zase, zase skopírovat, vložit a posunu to sem tady na ten palivoměr. Skopírovat, vložit, posunem to tady doprava na další budík. Ne, tak tohle je palivoměr, tam to byl tlakoměr vzduchu asi. No a ještě jednou naposledy a tak, hodíme to sem. Tak, dobrý. E, to máme teda tady. Ten efekt svícení palubky. Já ho rovnou tam zapíšu, když už jsem si ho tady vytvořil. Takže to ještě přijde sem do těch. E, real Lights. Nebudem to dát do těch low, ale jenom do těch high. Já to tam přidám ty řádky dva, protože ještě tam máme to osvětlení e, SPZ. -ky. Jo, takže osvětlení spz je tohle z toho. Pardon, kam to způsobem, musí to být z nulou. No a osvětlení palubky tam dám jenom ten hlavní, jo. Ono to pak bude zároveň bude sítit i všechny, které jsou v těch pod tím, jako těch podružní, tak. No a jdem teda na zápis těch sklíček vlastně. Tak, shader node. Tady jsou psané nápisy, protože když se podíváte do jakéhokoliv modu, který je třeba z modhubu, tak prostě nový standard v těch devatenáctkách je, že tam nepíšete čísla těch nodů, ale tady na konci máte oddíl i3D mapping, kde je to zapsáno, že node se jménem tenhle ten je nula. Jo. Tak, ale já to teď dělat nebudu, protože je to zbytečně zdržování a já to tam být nemusím. Funguje to úplně stejně, když to číslo napíšu rovnou sem. Jo. Takže jenom z toho důvodu říkám, pokud to někdo chcete mít správně, jak by to mělo být, klidně si to dělejte tímto způsobem. Tak. Tak, do nuly. Potřebujeme Co? Potřebujeme tam nadspat přední světlomety. To znamená tohle 100. Vložit. Potřebujeme tam nadspat zadní světlomety, což ty budeme mít dva. To je tady je default glass, ne to není, to jsou tyhle ty, jasně to ty tam taky potřebujeme dostat, to jsou tyhle ty malý pozíčky, takže ji skopíruju, vložím ji sem, ještě tu druhou, tady skopírovat, vložit. A co můžu ještě udělat? Protože tady nám autoři e, připravili, máme tady tohleto intenzity, rovná se, tak já to použiju, protože tím si můžete regulovat jas toho světla. Jo, ono to jinak by svítilo strašně hodně, takže já jsem si prostě osobně tam půl osmičky jo, u toho, co chci, aby svítilo méně. Můžete si to samozřejmě udělat podle podle svého. Jo, nejlepšího vědomí a svědomí. Ale já jsem tak nějak prostě zjistil, že ta, když tam napíšu tu 8, že mi to tak nějak vyhovuje. Tak, ještě ty řádky skopíruju, protože tam musíme ještě přidat zadní, zadní setla. Ty mám tady backlights, tak break, break static, je to ono, je to ono, tak. A to stejný, protože tu nemám extra brzdový světla, ty stejné jsou použity jak pro brzdy, jak, tak pro zadní obrysový, tak to, to ten stejný node vložíme i do tady brake lights, ale tam mám jenom jeden řádek, takže si to musím skopírovat, abych tam měl kam dát to druhý. Tak, brake lights, tady kopírovat. vložit a tady taky vložit. Tak, vložit. Tím máme světla hlavní a ještě jo, ještě nemáme, ještě to osvětlení z PZ, vyda to bych zapomněl, to by byla katastrofa, tak, <laughs> jo, 208, jo, tady máme Light Types 0, takže klidně to můžu použít, tak, Tak. A intenzity tam dám zase 8. Tak. A jdeme na pr přední pracovní světla, což je v mém případě ten Light Type 1 a to jsou Work Lights. Tohle je zadní, tohle je přední, jo, jo to je přední, tak. Tohle. Žádný jiný nemám, takže to smažu. A zadní pracovní je ten náš jeden přidaný setlomet, takže si v něm najdem, kde je tam ta vlastní svítící část, což je tady ten glass static. A opět skopíru jeho číslo, vložím to sem, ostatní řádky nepotřebuju a chybí mi co? Chybí mi směrový světla, blinkry. Takže zase zase default, tak turn, light static, jasně to je levý, takže dáme turn light left, tohle, tohle bude doprava, turn light right, No a to samý uděláme z těch zadních světel, s těmi sklíčky, takže levý, A pravý. No, zase jediný, co nám zbývá, je ten maják. Já se teď podívám, jestli vůbec on tady má někde nějaký e, bodík na maják, nebo nemá. I má, má, takže tím, tím lépe. Takže to můžeme použít, protože tady už je od pána autora, že tady v rohu se vám má plácnout maják. Je to vždycky střed spod, spodní základny toho majáku. Jo? Takže kdybych to dal níž, budu mít maják ve střeše. Když to dám vejš, budeme mi lítat ves, nad tím. Jo? Nejlepší je zase si udělat tadyhle kostičku a tu si dát do toho nodu a hejbat s tím a umístit si to jak potřebujete. Každopádně já to už dělat nemusím, mám to tady. Takže jenom tenhle ten nod si skopíruji. Tady do toho zápisu si ho dám. Beacon light. Tak. A tady máme v tom file name odkaz na typ toho majáku. Jo, ty najdete zase, zase najdete, jako jsme tady našli světla. Tak tady, když si dám beacon lights, jo, tak tady mám ty typy majáků. Jo. Takže my tam teď máme beacon light 2, takže když si to otevřu, dvojku, uvidím, který maják to je. Když už vám tenhle líbit nebude, můžete si tam dát jiný, že jo? Klidně, nic vám nebrání. No to je takovýhle polokulatý, což si myslím, že tam klidně, klidně může být. Tak. Tak, no a... a pardon, vidíte, co jsem udělal? Já jsem to blbeček napsal jinam. Já to samozřejmě celou dobu píšu do toho favorita. Takže všechny tyhle ty změny, které jsem já tady udělal, si musím skopírovat a dát si to tam, kam to patří. Nedal jsem to do Zetora, dal jsem to do Favorita. Omlouvám se, prostě mě to, teda no, do Fenta, Favorita. Tak, jo, to jsem trošku e, se netrefil, tak se omlouvám. Tohle stejně nebudem ukládat, ne, nechci to uložit, ale tohle musím uložit. Tak, a teď teda nevím, jestli jsem to v tom Fendovi náhodou ne, nepřepsal, to by mě teda jako omily. To, to jsem, jestli jsem to uložil, tak to se mi povedlo. Fend, favorit. No, haha, uložil, výborný, takže já jsem si přepsal, jo, to je Eh, přesně to, co se vám může stát a co není dobře. Já jsem si omylem přepsal tady eh, soubor vozidla ze hry, což je samozřejmě špatně a budu to muset nějakým způsobem nahradit, což teda vůbec nevím, jak udělám. No, to už asi na to nepřijdu, hm. jak to má být. No, kvůli tomu přeinstalovat hru se mi samozřejmě nechce. Nevadí. Každopádně to je můj problém, s tím vás teď nebudu zatěžovat. No a co my můžeme udělat je smazat všechny ty pomocní soubory. Já tohle ještě jednou uložím pro jistotu. Všechny tyhle ty pomocní soubory můžu dát do, do háje, protože už je potřeba nebudem. Post, prac, prs, v, zadní. Tohle už nejsou pomocní, to už tam musí zůstat. Interactive Control Info to je co? To tam určitě potřeba není. Radši se podíváme, jestli to je v tom seznamu. E, žádný Interactive Control Info tam není, tak to dáme taky do háje. hlačítko. No, dobrý, takže už to jenom vyzkoušíme ve hře. Přidat do archivu ZIP. Najdeme si adresár smody. Dokument, my games, farming simulator, moc Přepsat. No a jdem spustit farming simulator a vyzkoušet, jestli, jestli ta světílka fungují, jak mají, anebo ne. Zvědavě, jak budu dávat dohromady toho Fenda, no. no budu muset nějak. Tak, takže... Zator 52.11 spustit. Koupíme ho. Tak já si do něj portnu, no. Majáček tady máme, takže majáček nám celé bliká. A teď zkoušet ta světla, takže tohle by mělo být, jasně, výborně. Až to zmáčknu po druhý, měly by svítit přední pracovní a tohle je zadní pracovní. vidíte, že to světlo na té zemi je bílý úplně. Jo, protože jsem to prostě neměnil. Tak, teď dáme levej blinker. jasně, super pravý blinker, ano, výborně, a teď to musím nastartovat. Já no jsem, jsem nezměnil hlasitost, omlouvám se. Pojedu a zabrzdím, jestli nám fungují taky brzdovky, jo, jo, fungují. A zkusím to s rozsvícenýma světlami, aby jsme viděli, jo, výborně, je vidět ta intenzita jiná. To zadní pracovní jsem docela. No, mohlo být víc sklopený ještě, Pravda, ale. Tak a funguje nám. Aha, ale... Jo, funguje to osvětlení budíku. Sice to teda nic moc jako nesvítí, pravda, mohlo by to být lepší. Ale zkusíme si změnit čas, aby jsme viděli, jak to vypadá v noci. A tady nechcem, chcem... já nevím, nějakou 22, 23. No <tějí> Tak to osvětlení se to má... Moc teda se mi nepodařilo. To nějak svítí divně. To je zajímavý. Jo, tam bude nějaký problém. Jasně, tam bude problém nějaký, že tam pání autoři, pán autor udělal asi osvětlení. Jasně, těch uh, přístrojů. A já jsem to tam nedal, takže bohužel to... Hm, jasně. No nic, no tak. Ale stane se. Každopádně, cílu dnešního návodu bylo dosaženo, protože jsme udělali, no, ale ty, ty jo, přední pracovní to jasně, jasně, chce, já chci vlastně, aby byly takhle do strany. No, možná by neměli svítit ty pracovní doly dopředu, jo. Ono přece ne, jako ty jsou skloněný, ty mají ukazovat prostor před traktorem, mě to svítí až někam, kdo víkám do tramtárie, jo. Ale to už je víceméně detail. Jo, ale jinak ukázal jsem vám, jak udělat citla, takže já vám děkuji za pozornost. No, příštím díle se zaměříme tady na ty přípojní body pro hadice zadu a interaktivní kontroly vlastně otvírání třeba okýnek, dveří a podobných věcí. No, to je přesto Simple IC, jsem říkal, že to budu ukazovat. Já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně, příště ahoj.